toi qui as embelli ma vie de ta présence. Quand tu es venu me chercher, je craignais de te rencontrer. Aujourd'hui, je n'ai aucun regret, sauf l'impatience de te contempler. Tu es l'auteur de mon bonheur, tu changes ma vie en douceur. Elle mue comme un papillon, elle est si belle. Tu es l'auteur de mon bonheur, ma vie se change en douceur. Elle mue comme un papillon, ouvrant ses ailes en ton nom. C'est à toi que je viens m'offrir. Quand je vois dans mes souvenirs ton fils attaché à Golgotha, mort pour mes frères et pour moi, j'ai grand peine à imaginer comment tu fais pour nous aimer, offrant ainsi à l'humanité le seul moyen d'être sauvé. Tu es l'auteur de mon bonheur, ma vie se change en douceur. Elle mue comme un papillon, elle est si belle. Tu es l'auteur de mon bonheur, tu changes ma vie en douceur. Elle mue comme un papillon, ouvrant ses ailes en ton nom. Je to už pár dní, co byl Ježíš ukřižován. Nezdá se ale, že by jeho učedníci drželi smutek. Právě naopak, je z nich dokonce cítit klid a radost. Jsou shromážděni zde o patro výš. Pojďme tam. Mají své tajemství a to je spojuje. Ježíš je mrtvý a nepřítomný, ale je tu. Přesto se nejedná o spiritismus. Mají společenství se svým mistrem, kterého s oblibou nazývají živý. Všichni jsou sjednoceni, společně, v modlitbách. Nebudeme je už dál vyrušovat. Neomezený přístup k životu. Nechci zde kritizovat kazatele. Nebylo by příliš vhodné pomlouvat své kolegy, to ne. Mám ale dojem, že se velmi často kázání podobají smutečnímu projevu.
Žijeme v domnění, že prokázání Božího slova musíme nasadit vážnou tvář a ukázat, že na svých bedrech neseme veškeré utrpení tohoto světa. To však není důvod, proč tvrdím, že se kázání podobají smutečnímu proslovu. Co se děje během pohřebního obřadu? Myslíme na život člověka, který nás opustil. Na jeho myšlenky a činy, vlastnosti a samozřejmě zapomínáme na nedostatky, tak jest. A co děláme, když při kázání myslíme na Ježíše? Připomínáme jeho narození, zázraky, podobenství, setkání, například se samařskou ženou nebo s Nikodémem. Mimochodem, i já to někdy dělám při našich přednáškách. Mluvíme o kázáních, která pronášel před 2 milény a jeho utrpení a někdy také o vzkříšení. A když si to vše povíme, začínáme znovu. Vyprávíme stále dokola o jeho narození a znovu. Je pravda, že i dnes nacházíme v jeho slovech, v jeho jednání stále nové a větší bohatství. Jsou jako trezor, který je třeba objevit. No ale na druhé straně často mluvíme o Ježíši, jako by jeho život dávno skončil. Jako by Ježíš Kristus patřil výhradně do minulosti. Pokud totiž připustíme, že je Ježíš mrtev a zůstal v hrobě, pak nám zbyde vzpomínka na sice výjimečného člověka, který prožil několik let na naší drahé matičce zemi a něco zde po sobě zanechal, ale nic víc. Já s tím ale nesouhlasím. Během těchto přednášek jsem se s vámi chtěl rozdělit o jiný pohled na Ježíše. Ježíše, který tu byl s námi. Takového, který je Boží rukou podanou člověku. Most mezi Bohem a lidmi. Jeho příběh ještě neskončil. Pokračuje už 2 milénia. A já se mohl s vámi podělit o důvody k mé vlastní víře. Já mám důvod věřit, že Kristus Ježíš žije, že zvítězil nad smrtí. A také už dlouho čekám jeho příchod na svět a samozřejmě na vznik jeho království. Pokud však připustíme, že Ježíš žije, uvědomme si, že nevstoupil do nebe, aby si založil ruce a jen se na nás díval, tak to ne. Je přece naprosto nepřípustné uzavřít životopis osoby, která je naživu. Jeho působení tady je jako symfonie bez konce. V dnešní době prostě její hudba dál vzniká. Není dokončená. První část té přenádherné symfonie zazní až při jeho příchodu sem k nám a zbytek při nastolení jeho království. Představte si následující scénu. Učedníci sedí kolem svého mistra, který od nich nadlouho, velmi dlouhou dobu odchází. Snaží se je proto utěšit. Přátelé, hlavně se neznepokojujte, vše je zaznamenáno v jedné knize. Čtěte ji, najdete tam všechno, co k životu potřebujete. Teď mě slyšíte naposledy, protože od nynějška budu mlčet. Nezapomeňte na to, co jste se mnou prožili. Připomínejte si má slova. Čtěte je znovu a znovu, nahradí vám moji nepřítomnost. Odcházím a vrátím se tak za 2-3 tisíce let? Ježíš naštěstí nikdy nic takového neřekl. Ježíš tu nechal své učedníky opuštěné jako sirotky, pouze s jednou knihou, která ho připomíná. Ježíš slíbil, když je opouštěl, toto. Já jsem s vámi po všecky dny, až do skonání tohoto věku. A také jim slíbil, neboť kde jsou 2 nebo 3 shromážděni ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. Ježíš nehovořil o pouhé přítomnosti formou vzpomínky, ale o přítomnosti skutečné, konkrétní. Přítomnosti, kterou mohu zakusit i já dnes ve svém životě a vy rovněž. Ujišťuji vás, protože on to slíbil. Přitom si uvědomuji, jak je to mysteriózní a šílené, že je i zde. A taky všude tam,
kde jste, a to právě teď. V Evropě nebo Africe, kdekoliv. Je nás přece víc než dva nebo tři. On je tady. Pojďme teď společně poznávat pozemského Ježíše, který chodil po prašných palestinských cestách před 2000 lety. Nebojme se ho společně objevovat v evangeliích. Musím vás však upozornit na to, že Ježíš je v nich jen pouhým odrazem skutečného Ježíše. Jsou to jenom 3 roky života. Života, který je věčný. Jednou řekl Ježíš lidem kolem: dřív než se Abraham narodil, já jsem. A to já jsem vyjadřuje věčnost Boží, protože Bůh je věčný. Několik let poté, co Ježíš opustil své učedníky, apoštol Pavel napsal tato zvláštní slova: ačkoliv jsme dříve poznali Krista po lidsku, teď ho už takto neznáme. Ono poznání pozemského Ježíše není vůbec ničím jiným než dveřmi k novému poznávání Boha. A ještě v dalším dopise Židům, čteme: Ježíš nám otevřel cestu novou a živou zrušením opony, tedy obětováním svého těla. Cesta poznání je otevřena. To ale není všechno. Nejedná se o poslední slovo Boží. V samém centru dopisu Židům tam najdeme prostě pozvání k živému Ježíši. K Ježíši, který jedná, a to i v dnešní době. Rád bych zdůraznil, že právě dnes je Ježíš větší a slavnější než před 2 milény. Jen velmi krátce před svou smrtí se Ježíš modlil a pronesl tuto modlitbu: a teď ty, Otče, oslav mne svou slávou, kterou jsem měl u tebe dřív, než byl svět. Apoštol Pavel napsal po smrti a vzkříšení Ježíše nádherný poém k oslavě svého mistra. Najdeme ho v dopise Filipínským. Způsobem bytí byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl, nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí a v podobě člověka se ponížil, v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. Proto ho Bůh vyvýšil nade vše a dal mu jméno nad každé jméno, aby se před jménem Ježíšovým sklonilo každé koleno, na nebi, na zemi i pod zemí, a k slávě Boha Otce každý jazyk, aby vyznával: Ježíš Kristus jest Pán. Opakuji znovu, poznávání pozemského Ježíše je nádherné, snažil jsem se vám tu ukázat v průběhu přednášek, je však omezené. Omezené v čase, v prostoru, v jeho těle. Takhle jednoho dne, koncem pozemského života, naznačil Ježíš učedníkům, že se jeho přítomnost mezi nimi stává překážkou v jejich růstu a v jejich rozvoji. I v rozvoji jeho království. Divíte se? A ještě, upozorňuje své učedníky, říkám vám však pravdu. Prospěje vám, abych odešel, když neodejdu, přímluvce k vám nepřijde, odejdu-li, pošlu ho k vám. Ježíš cítí, že je omezen. Omezen dík jeho lidství, nastal pro něj čas, aby odešel, a dokonce se stal překážkou v růstu učedníků. Je to šok? Představme si to. Když je mistr tu, je nám jasné, kam jít. Proč brát život do vlastních rukou, vždy jdeme za ním. Po 3,5 letech si Ježíš řekl, že nadešel čas, aby se postavili k životu zodpovědně a uvědomili si své poslání, proto odchází. Ale nejsou sami. Nadále bude u nich přítomen, jak říká, v duchu.
Taková přítomnost Boží v člověku, který přijímá, se nazývá v Bibli Duch svatý. Právě Duch svatý je tím, kdo přijde, koho Ježíš učedníkům slíbil. A skrz tuto přítomnost jim Ježíš může zaručit, že s nimi bude každý den až do konce světa, až do ustavení svého království. Když Ježíš hovořil o Duchu svatém, pronesl tato zvláštní slova. Ale přímluvce Duch svatý, kterého pošle Otec ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všecko, co jsem vám řekl. Totiž nejenže v nás oživí vzpomínky na vše, co Ježíš řekl a udělal mezi lidmi před 2 miléniy, připomene nám a udělá ještě víc, mnohem víc. Protože text nám říká, že nás naučí. To znamená, že ještě máme co objevovat. Všechno ještě nebylo řečeno, opakuji. A to je normální, protože Ježíš žije. Víte, voda, která stojí, neteče, se vypařuje. Ježíš říká o svých slovech, že jsou jako život nebo voda. Slibuje proudy živé vody, obnova je nepřetržitá. Ano, s Ježíšem je stále co objevovat. Můj vlastní vztah k Ježíši dnes je a musí být živý. Nejedná se o vztah ustrnulý a statický. Ani náš život a myšlenky nemohou být ustrnulé. Dříve než budeme pokračovat, uvidíme, jak vypadá vztah, pokud je živý. Můj vztah s Kristem je vstát ráno a večer si jít lehnout. Jsem přesvědčena, že mě slyší, že mě poslouchá a udělá si čas na to, aby mi odpověděl. Jedna věc je pro mě opravdu důležitá. V jakoukoliv denní dobu, v jakékoliv situaci s ním mohu hovořit. Ježíš je pro mě živý, protože se k němu každý den modlím a nemám přitom dojem, že bych se modlila ke zdi. I když každý den nevidím, co pro mě dělá, stejně vím, že něco dělá. A věřím, že jednou budou moje modlitby vyslyšeny. Podle mě je Kristus ten, který žije, je pro mě vzorem radosti, prožité zkušenosti, stejné zkušenosti, kterou můžeme prožívat i v současnosti. Každý den při setkání s lidmi, kteří mají problémy, i s těmi, kteří je nemají, Ježíš je příkladem radosti, někdy také i smutku, soucitu, proto si myslím, že ho můžeme opravdu považovat za vzor. Můj vztah s Ježíšem mi dává odvahu dojít až do cíle, protože si říkám, že tento svět není světem, jak bych si ho představoval. Můj vztah k Ježíši mi umožňuje doufat a mít naději. Je to ten, který mě nejvíc ze všech podržel v těžkých chvílích a také ten, se kterým se mohu podělit o své radosti. Je to někdo, koho mám ráda, kdo mi dává hodně lásky skrze přírodu a lidi, kteří jsou kolem. Každý den cítím jeho přítomnost, protože vím, že žije a ukazuje mi to každý den, to musím přiznat. Je to někdo opravdu dobrý, je to můj nejlepší přítel, je vždy se mnou. Je to někdo, koho mám nejraději na světě. V každém případě si můžeme být jisti, že nám rozumí v tom, co říkáme, i v tom, co si myslíme. A můžeme ho cítit blízko sebe. Apoštol Pavel napsal něco zvláštního. Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Někdo teď možná může namítnout, že Pavel poněkud přehání, když si dovolí tvrdit něco takového. Jaká pýcha, no ne? Nežiji už já, žije Kristus ve mně? Ne. Apoštol Pavel přeje všem, aby zažili podobnou zkušenost. A toto přání se stává i předmětem modlitby za jeho generaci i za další. A poslechněte si, co ještě napsal. Proto klekám na kolena před Otcem a prosím, aby se pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk. A aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích,
a tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce mohli spolu se všemi bratřími pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka, poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání a dát si prostoupit vší plností Boží. Všimněte si, že Pavel hovoří o jeho lásce v přítomnosti, ale Ježíš mezi nimi už nežije dlouhou dobu. Když si uvědomíme, že Ježíš není na druhém konci vesmíru, ale že chce přebývat v nás a udělat z našeho nitra svůj domov, naprosto to změní náš život, ale i náš vlastní pohled na sebe a na druhé. Připomínám slova, která Ježíš zjevil Janovi. Měli jsme možnost je slyšet v minulé přednášce. Stojím před dveřmi a tluču. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Jednou Ježíš hovořil o této vnitřní proměně před mnoha lidmi. Jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije, kdo věří ve mne, proudy živé vody poplynou z jeho nitra. A text pokračuje v tomto duchu malým vysvětlením, kterému jeho posluchači velmi dobře rozumějí. Text říká, Ježíš mluvil o Duchu svatém, kterého měli přijmout ti, kteří v něj věřili. Je tedy jasné, že to není lehké a je to změna radikální, která musí vzejít z nitra nás samých. Pokud si uvědomíme, že je to síla a přítomnost, bude to živý vnitřní vztah, protože Ježíš nás naplňuje a učí, prožijeme tu nejkrásnější zkušenost v našem životě a v našem vztahu s Ježíšem živým. To nám umožní růst, ale pozor, růst vnitřně. Postupně se Kristus živí, projeví v našem charakteru. Proto už chápu, proč slíbil, že se mnou zůstane každý den mého života. A odteď už nikdy nebudu moci říct, že jsem sám, protože on je tu a já jsem s ním. Ježíš nejenže doprovázel člověka ve své lidskosti před 2 milénii, ale i dnes ho doprovází stále dál, mě doprovází i vás doprovází ve vaší intimitě, pokud chcete. A já si uvědomuji, že nepotkávám Ježíše jen a právě ve chvíli, kdy jdu na nějaké církevní místo, nebo jen o velkých svátcích, anebo jen 2x za rok? Ne. To nejsvatější místo je podle Ježíše ve mně, ve vás, pokud tedy chcete. A už zmíněný apoštol Pavel napsal dopis do Korintu, v němž říká, či snad nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha svatého, který ve vás přebývá a kterého máte od Boha? Apoštol Pavel pochopil toto Ježíšovo poselství. Pochopil, že se jedná o společné soužití, soužití pod jednou střechou. Ježíšova slova, která pronesl u studny, kde se setkal se samařskou ženou, vzpomínáte, mluvili jsme o ní v jiné přednášce. Jeho slova dostávají zvláštní nádech. Samařanka se Ježíše ptala, na jakém místě Boha uctívat. V Jeruzalémě jako Židé? Nahoře Garizin jako Samařané? Ježíš odpoví té ženě hned. Přichází hodina, ano, již je tu, kdy ti, kteří Boha opravdově cítí, budou ho uctívat v duchu a v pravdě. Znamená to snad, že už nepotřebujeme kostely? A život ve společenství k uctění? To rozhodně ne. Už jsem dostatečně zdůraznil nezbytnost společenství. To je podle něj priorita. Ježíš toužil potom, aby se lidé mezi sebou setkávali. On je mostem mezi lidmi, to jsme si řekli. Ale náš vztah k Bohu skrze Ježíše, který žije v nás, je mnohem důležitější než místo a čas určené k uctívání. Život ve společenství, permanentní, na kterémkoliv místě, kde jsme a kdykoliv. Vědět, že tam, kde jsem, je on stále se mnou. Proto s oblibou říkám, že v křesťanství nejde především o učení, ale o vztah s osobou Ježíše.
Já se rozhodně neřídím předpisy nějaké knihy nebo příkladem člověka, tedy Ježíše, ale vstupuji do živého vztahu s ním. A já opravdu velice rád i dnes stále pročítám úžasné příběhy o tom, co udělal Ježíš už tak dávno. Ale můj vztah s ním jde stále dál, mnohem dál než text. Takový vztah k Ježíši dává modlitbě nový rozměr. Protože se modlíme k živé bytosti. Ať jsme kdekoliv a děláme cokoliv, on nás slyší. Naše modlitby pak nebudou jako gramofonová deska, kterou posloucháme stále dokola. Když si to uvědomíme, naše modlitby se přestanou podobat nudnému seznamu věcí a formálnímu a strojenému výčtu našich potřeb. Modlitba se může stát silným nádechem, dýcháním duše, rozhovorem intimním a osobním. Modlit se znamená chutnat na vlastní kůži přítomnost Ježíše v nás. Modlitba je něčím víc než jen frázemi a dokonale formulovanými slovy. Je to stav. Gandhi řekl jednu krásnou věc o modlitbě. Je lépe dát do modlitby své srdce, aniž bys našel slova, než nalézt slova, aniž bys do ní dal své srdce. Hezké, že? A někdo jiný řekl, že modlit se je sestoupit do srdce a tak dosáhnout vrcholu lásky. A Ježíš říkal, když ty se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se ke svému otci, který zůstává skryt a tvůj otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Je ještě jeden způsob, jak prožívat vztah s Ježíšem živým a přítomným také dnes. Může ho zkusit každý z vás. Už jsme se toho dotkli. Pokaždé, když potkám bližního, pomohu. Zvláště tomu, kdo chce. Stejně jednal Ježíš, je to, jako bych šel přímo za ním. Čím víc se otvírám lidem, tím víc Ježíše potkávám. Čím víc pobývám s druhými, tím víc je přítomen Ježíš. Jednou popisoval Ježíš zástupům chvíle posledního soudu, který zahájí nastolení jeho království. V té chvíli Ježíš řekne svým věrným, pojďte požehnaní mého otce, ujměte se království, které je vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst, žíznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem na cestách a ujali jste se mne. Byl jsem nahý a oblékli jste mě. Byl jsem nemocen a navštívili jste mě. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. No a až přijde ta chvíle, vyvolení budou překvapení. A tak se budou ptát, pane, kdy pak jsme tě viděli v těchto extrémních situacích? A on jim odpoví, cokoliv jste udělali jednomu z těchto maličkých, udělali jste mě. Neuvěřitelné, ne? Ježíš je natolik přítomný i dnes, že ho nepotkáváme jen ve svém vlastním nitru, ale rovněž ve chvílích, které trávíme ve společenství s těmi nejbližšími. Když si uvědomíme, že Ježíš žije, ale ne někde na druhém konci vesmíru, ale je přítomen v našem životě a nitru, pak se v nás začne dít něco opravdu zvláštního. Už jsme hovořili o vnitřní proměně. Je důležité si uvědomit, že náš růst je výsledkem principu vnitřního života. Nemůže to být něco, co nám někdo nutí zvenčí. Víte dobře, že žádné roztahování nebo natahování stromu nespůsobí jeho růst. Když strom žije, když v něm teče míza a zevnitř ho vyživuje, pak roste sám od sebe, nemusím ho tahat. Nestačí si jen uvědomit, že naše tělo je chrámem. Je také třeba si najít čas,
na setkání s pánem tohoto chrámu, s Ježíšem Kristem. Náš duchovní život ponese ovoce a změní nás jen potud, pokud jsme my sami do něj investovali. Víte, vrcholový sportovec si neříká, co mám udělat minimálně proto, abych se udržel v dobré kondici, ale co mám udělat maximálně. Žel, hodně lidí si říká křesťan a přesto se všemožně snaží minimálně prožívat své křesťanství. Z křesťanství jim pak zůstane jen něco, co se podobá rámu bez obrazu. Nemají čas, aby rozvíjeli svůj vnitřní život. Vypráví se příběh o jednom muži, mudrci, který žil v jedné jeskyni a hodně času trávil meditací a proto byl stále šťastný. Jednou mu někdo řekl, vy máte ale štěstí, já jsem tak zaneprázdněný vším tím, co musím dělat, že už mi ani na meditaci nezbývá čas. Mudrc odpověděl rychle, jste jako člověk, který jde po lese s páskou na očích a myslí si, že je natolik zaneprázdněn, že ji ani nesundá. Nebo jste jako dřevorubec, který se lopotí při štípání dříví s tupou sekerou, protože ji nemá čas na brousy. Ano, nestrácet čas nás častokrát stojí spoustu času. A někdy, abychom nestráceli čas, jsme ochotni ztratit i život. Ještě jedna ilustrace. Abychom si ukázali, jak důležité je správné pořadí životních hodnot. Toto symbolizuje život. Život, který je zcela zaplněný jako tato skládanka. Mám tu však ještě jeden díl, který bych rád do naší skládanky přidal. Zbytečně. Nemá místo. Nic více už do mého života nevejde. Co když tento díl tvoří můj vnitřní život, duchovní, který z nedostatku času zanedbávám a přehlížím. Mám jeden malý návrh. Pojďme převrátit naši logiku. Teď odstraním části svého života a přeorganizuji svůj životní plán, kam se nevejde ani kousek duchovna. Teď vezmu symbol duchovna a umístím ho do centra mého života a tím změním i plán. A potom zrekonstruji vlastní život. Postupně vrátím části mého života a tehdy udělá můj Bůh krásný zázrak. Když dáme svůj duchovní život do centra, nejsou hranice pro Boha. Otázka priorit. Ještě jeden postřeh. Určitě víte o tom, jaký vliv má na život móda. Čím víc sledujeme módu, tím víc nás ovlivňuje. Mám pro vás malé přiznání, dělám to docela často. Našel jsem svoji fotku ze 70. let. Byl jsem tehdy fakt in. Kalhoty do zvonu, přiléhavá košile, květovaná, vlasy, které zakrývají obličej. Dlouho jsem váhal a rozhodl jsem se ji neukázat. Ne, náš vkus se řídí podle toho, co vidíme. Náš pohled mění naše chování a způsob života. Přátelé, pokud se rozjímání o živém Ježíši stane pro mě mojí prioritou, postupně se začnu měnit k jeho obrazu, bez velké námahy. Přesně v tom spočívá způsob vnitřní přeměny. Dlouho křesťanství dávalo důraz na skutky, na odříkání a pokání. To, co nás ale opravdu mění, je pohled správným směrem. Rozjímejte o živém Kristu. Rád bych vám předvedl ještě poslední názorný příklad. Mám zde sklenici čisté vody, kterou, promiňte mi, znečistím. Toto je špinavé. Jak to provést, aby se špinavá voda vyčistila?
Jednoduché. Vylijeme špinavou a napustíme čistou vodu. Co když to aplikujeme na život? Co když tato voda představuje to, kým já jsem? No tak. Stačí odstranit všechno, co je ve mně špatného a nahradit to dobrým. Ale to není v našich silách. Apoštol Pavel to také zkoušel. Pak to vzdal a ve svém zoufalství musel upřímně přiznat, vždyť nečiním dobro, které chci, nýbrž zlo, které nechci. Jak ubohý jsem to člověk. Kdo mě vysvobodí z tohoto těla smrti? A uzavírá jedině díky Bohu, skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Tak já vám teď ukážu řešení. Budu potřebovat nádobku. Sklenici teď dám těsně pod nějaký zdroj čisté vody. A začnu do ní pomalu nalévat. Nic neodstraňuji, vůbec nic. Pouze do ní přidávám čistou vodu. Pomalu začne kalná voda mizet. Až mi nakonec ve sklenici zůstane úplně čistá voda. Rád se z ní i napiji. Důležité, přátelé, důležité není z mého života věci odstranit. Důležité je nechat vejít Ježíše do mého života. Jsme příliš zaměřeni na to, co musíme odstranit a zapomínáme, že důležitější je přidat. Ano, Ježíš. Čekám jeho příchod, kterým ustaví své království na světě. Můžeme, i vy můžete v očekávání na tento slavnostní okamžik, a to už dnes, přijmout toto království do svého života. Nezapomeňte na slova Ježíše. Jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Kdo věří ve mne, proudy živé vody poplynou z jeho nitra. Pohár našeho života bude přetékat jako ta sklenice. A Ježíšova přítomnost nás bude provázet všude, kam půjdeme. Naše oči se budou dívat očima Ježíše. Naše ústa se budou usmívat ústy Ježíše. Naše ruce budou podepřeny rukama Ježíše. Ano, já, učedník Ježíše, jsem povolán, abych Ježíši dovolil jít po mé cestě. Ježíš žije. I dnes večer se k němu pomodlím. Pane Ježíši, i dnes večer nám ukazuješ svou přítomnost. I když mlčíš a nejsi zde, přesto cítíme, že stojíš vedle nás a řídíš naše životy. Přeješ si je řídit. Chceš růst v nás, abychom i my rostli, protože tvoje přítomnost nás neomezuje. Skrze tvou přítomnost se stáváme lepšími. Náš obraz jakoby měl stále hezčí barvy. Ano, pane, přijď do mého života. Naplňuj ho stále víc. Naplň i životy všech lidí, kteří se teď modlí se mnou a touží, Pane, naplň jim život. V Ježíši. Amen. Ježíš své učedníky opustil. Ukázal jim, v čem spočívá odpuštění, pokora a služba. Skrze ně se ruce učedníků stávají Ježíšovýma rukama, až do doby, než opět přijde. Toujours prêt à m'écouter. Bonjour
Seigneur, te savoir près de moi chaque heure réchauffe mon cœur. Je suis rempli de joie quand je suis avec toi et que tu t'approches pour me parler. J'ai envie d'élever la voix pour te dire ma foi. Tu sais, je suis bien avec toi. Bonjour Seigneur, je veux apprendre à te connaître de tout mon être, marcher main dans la main vers mes lendemains, te laissant tracer le chemin. Bonjour Seigneur, le plaisir de t'avoir pour guide me rend trépide de marcher avec toi à côté de moi. De toi. J'ai envie de claquer des doigts pour te dire ma voix. Je me sens si bien avec toi. J'ai envie de vivre avec toi, sous le même toit, et toujours de chanter ma joie. Bonjour Seigneur, c'est un plaisir de te rencontrer, et de pouvoir te parler, de savoir que tu es là, tout près de moi. Toujours prêt à m'écouter. Bonjour Seigneur, te savoir près de moi chaque heure réchauffe mon cœur. Je suis rempli de joie quand je suis avec toi et que tu t'approches, que tu t'approches et que tu t'approches pour me parler. Seigneur.